vám byl jednou takhle vlahý večer. Prostřed opuštěného temného lesa byla malá schátralá chaloupka. A v této chaloupce bydlí již druhým stoletím stařečký Liprt, známý jako naprostý blb, proto mu nikdo široko daleko neřekne jinak, než Liprt Roblb. Tento stařeček má kupodivu vnuka. Vnouček vyrůstal ve skutku podivném prostředí a hned na první pohled je jasné, že je to vnuk svého divného prapředka. Jmenuje se Rudochloberkbl. Rudoch ale nežije se svým dědečkem, leč se svým předkem, takzvanou matkou. Matka pochopitelně Rudoška, která se proslavila kdysi v jednom hororu, který se jmenoval Červená karkulka. V té době nikoho ovšem nenapadlo, že příběh není v skutku u konce, leč teprve na začátku. Tak věci. To vám byl takhle jedno, už po druhý, takhle vlahý večer. Maminka Rudoška zavelela někam do temného lesa tajemnou formuli, kterou přivolává svého syna. Uru, uru, Ruduchu, pojď domů. Najednou se zdáli začal ozývat divný, ale pronikavý zvuk. Chvilce přijde Ruduch ke své matce. Ahoj, synáčku. Ahoj. Jestli pak víš, co pro tebe dnes mám? Ale jistě. Lběřt. Správně. A jestli pak víš, kam ho dnes půjdeš doručit? Ne. Půjdeš dolů do lesa ke svému dědečkovi. Dnes slaví 50. výročí propuštění z bláznice ústavu doktora Zygmunda Wintera. Do jaký holu? Hele, přestaň mě srát a poslouchej. Půjdeš pořád po cestičce, která tě zavede až k dědečkovi. Ale pozor, v lese jsou bubáci. Tak Rudolf vyrazil na cestu s košíčkem, které měl lběř. Cestou se ozývaly v skutku nevšední hlasy. Rudoch se zaposlouchá do těchto znělých hlasů a nedává pozor na bubáka. Když tu náhle se jeden před ním objeví. Strašlivý bubák obývající tuto čtvrt 114. Mé moci je způsobit neštěstí každému, komu budu chtít. Stalo se, bubák začal kouzlit. Koš krávou. Koš krahu, Na Rudocha to nikterak nepůsobilo. Proto bubák zvýšil své snažení. Když dorazíš tam, kam máš namířeno,
stane se něco, co nebudeš čekat. A bude to mít následky až do konce tvého života. Už viděl chaloupku, když tu náhle se z něčeho nic začal zvedat vítr a ze země se začaly vytrhávat drny. Začala bouře, kterou Rudoch ještě nezažil. A pak tak rychle, jak přišla, také odešla. Ale nebyla to náhoda. K Rudochovi se přibližovala divná velká postava v proužcích. Ano, byl to on. O, veliký Lippertrobu. Rudoch jako první prolomil nastalé ticho. Ahoj, děprde. Lido. Teda Lipprde. Co to bylo? To nic není. Lippert pravil. To čtvrť smrží drnc, co řádí. Tak. Něco jsem ti přinesl. A co pak, milý Rudochu? Lobyřt. A ještě něco. Opravdu? A co? Lobyřt. A tak končí náš příběh. Lippert s infarktem a Rudoch válejíc se na zemi. To je vše.